Čusiny, pusiny, dámy a pánové, vítá vás váš oblíbený internetový bavitel, pan učitel Petrolej Games u dalšího internetového videa na populárním portálu youtube.com/Peťan Games. Dneska jsem si pro vás připravil hříčku s názvem The Shadow Overroad 80. Někde hluboko v pásu americké pšenice se rýsuje stín. Jsi si jistý, že jsi tu sám? Já osobně doufám, že ano. Neboť máme 1 hodinu ráno a já mám takzvaně trošičku nakakáno ve svých zánovních kamaších. Avšak ještě nezačneme, jak jsem vzpomínal minulý týden, mám tady pro vás nějakou speciální edici vínečka. Ano! Já? Za mě musím říct jedna z nejpovedenějších edic. Společná trojtá trojkombinace PTN, STN, CGN, Videos, Vinos, Gamesos. Samozřejmě i se skleničkama, to asi moc nepůjde vidět, ale mrkněte na můj Instagram, popřípadě na stránečky vinocigánek.cz a tam to máte. Klasicky prvních 100 objednávek budou podepsány mnou a kolegou Stenem a taktéž, že prvních 24 hodin je doprava zdarma. Limitovaná edice startuje právě teďka, můžete to rozebrat. PTNGMS slevový kód samozřejmě 15% funguje. No jo, klasický večer na pumpáreň. Je to nějaká pumpáreň. A nikdo nikde. Ani noha, ani prd, ani smrad, ani šprt se tady neobjevil. Co se jinak týče těchto gamesek, kde se pracuje za pultem, je to pro mě takové menší cvičení do budoucna, až mi zkrachuje můj... Jo, a ty vole, až nějaký bagr tam bagruje. A to jsou jenom, vole, elektrické dveře na fotobuňku. No ale zpátky k věci. Já tady tyhle hry hraji velice rád, protože potřebuji mít nějakou menší praxi, až mě zkrachuje má internetová pochybná kariéra a budu muset jít pracovat hezky rukama. Víš? To si potom budou hejtři libovat. Už na toho Peťana došlo. Konečně ten skurvisin potáhne do práce. Na začátku nám to ukazovalo úkol, že bychom tady měli trošičku uklidit. Takže já se jdu podívat po nějakém košťátku. Je tohle to košťátko, které potřebujeme? Ano? Vypadá to, že ano. Nevypadá to spíš úplně jako košťátko, ale něco jako rybí ploutev. Ale to nevadí. Zkusíme to tady trošku vyčistit. Podívej se na ten bordel. Celý den, vole, se tady chčije, sere po podlaze. A já to teďka mám uklízet. Tu máme nějakou odpočívárničku, kuchyničku, kdybychom si chtěli udělat třeba toustík. Samozřejmě to nikomu nevyčítám, tady máme klíče. A Havko! Havko je tu prijebaný! Malý zlatý retriever, nebo co to byl, labradoris, nevím. Co je? Chceš natankovat? Ty neschopnej Američane! Obtloustlej zmrde! Co nejsi schopný si to obstarat sám? Já ti říkám, že já ty... Pochcané na nuli v jednoho dne rozkopu, kámo. Ty prostě, když potřebuješ, aby to svítilo třeba při streamu na tebe, tak se to každých 10 minut vypne. A když je vypneš na video, abys tady nemusel furt stávat jak opičák, tak se to zase naopak každých 10 minut zapne. Podle mě tady v tomhle studiu sídlí nějaký malinký poltergeist, neboli lomozící duch, ty kokote. Krev je tady, nikdo nikde, ale krev tam je. What the hell? What the hell? Je tady nějaký cocker hell, který by ohlásil konečně východ slunce? Čo je? To byly čistokrevné zvuky z pekla. To bylo přímo z pekla. Ono je teprve půlnoc. A ne, klaky. Broken!
Haló, prádelna? Právě jsem si pokakal kalhotky. Můžete mi oprat. Ty vole, co to bylo ale? Tady ta krev nebyla předtím, že ne? To vím jistě. Kdo tam zaparkoval to auto? Už tady nikde nikoho nevidím. Toť otázka. Pane Procházka. Reálně být v této situaci ani za boha. Bych jenom takto s baterkou nevlezl do Turkyně. Neboli kukuřice. Teď tam vidím nějaké oči červené v pozadí už. Nebo co to je, kámo? Co? Z nějaké oltáře. Dear school. No jasný. Klasika. Satanistický rituál, nějaký okultismus. Shit. Máme nazbírat nějaké kosti a dát je tady dokola. To kdo tady zrobil? To je becherovka. No, je to nějaký džus nebo vole olej. O! Co tam bylo venku? Ty ses asi fakt pokálel. To se posral, kdo to dělal? Co to dělal za magora toto? Aspoň, že to auto už odparkovali. Ale vypadalo to jak nějací ufouni. Mádám, že to je... To vede mimo hrací plochu. Tady mě to dál nepustí, nebo jo? Můžu jít po těch stopách? A ty už tady mizí. Ne, nemizí, jsou tady furt. Já nechci! Nechci hrát! Čau! To si myslím, že byl dost jasný znak, že nemám pokračovat, vole, po těch stopách. Jenomže co teď, vole? Na zemi jsme pozbírali nějakou lebku, tak možná máme dát dohromady třeba nějakou kostru, nějakého skeletona. Aha! Dobrý, máme další lebku, takže... Sbíráme lebkouny. No dobrý, ale dveře se nám zasekly, takže se mám spláchnout. A vylézt, vole, čističkou ven, nebo jak to vidíte. Nehaj tak! Už můžu odemknout? Co to je, ty píčo? Jako málo co už, vole, má na mě takový jako psychický, vole, dopad. Ale toto ve mě zase zbudilo naději, že mladí honáci umí dělat hry, vole. Nezávislí. Nechcu. Co ti jebe? To s kým bankujete? Co? Kámo, tak ty ses úplně pomátl. Jo, tady máme Acta X, I want to believe. Chci tomu uvěřit. Já končím, kámo, já prostě nechcu. Tady se reálně každých 32 sekund něco děje, vole.
To je šialené. To je šialené, ľudia. Ta řeč, no ten hlas mě připomíná jako u fauny, no. Kde to řešili? Ve čtvrtém druhu, ve filmu, čtvrtý druh. Tam říkali, že u fauny mluví sumerštinou. Sumerština, vole, nevím, co to je přesně za jazyk. Nějaký zapomenutý. Toto zní podobně. Nevím, nazbíral jsem teda nějaké ty lepkouny. Nevím, jestli jich je dost. Ale mám tak 4. Pojďme to tam zkusit naklást. Jo, jak když, vole, slepička klade vajíčka, tak Petříček bude klást lebičky. Jo, jsou tady ty lebky, to se nemusel ani pokládat. A ještě mě jedna chybí, ale. Jasný, ale funguje to tak, jak jsem teda předpokládal. Ale potřebujeme najít ještě jednu. No teďka vůbec... O, motorku! Jsme taky bikery. Potřebuju tuhle práci, nesmí mě nechat vyhodit. Jedna věc je, vole, že potřebuješ práci a nechceš se nechat vyhodit. A druhá věc je, v té práci chcípnu, ty debile, podívej se, jak to tady vypadá! Kam ti ty se rána nedožiješ? Takovou. Dobrý, my potřebujeme ještě tu jednu lebičku. Dutinu lebeční. Nevím no, mrkneme teda ještě jednou po těch stopách od auta. No jasný, vole. Jsem přehlédl, ale už máme teda všechny. Tam už započalo nějaké modleníčko. Hej, nezlum. To nevím teda, ale co. Paprsek. Ufounský. Tady už to jede, vole. No začali jste bez mě. Kdo tady, vole, za vás shromažďoval ty bones? Skull and bones. A to je vzadu barák, co svítí, jo. Máme co udělat? No. Nechceš mi ublížit, že ne? Já jsem vám pomohl. Já jsem pomocník. Já dneska neusnu, kámo. Tohle má fakt divnou atmosféru. Jak se máš? Dneska večer. Co hledáš v tomhle obilném poli? Nebo v Turkyni, vole, nevím, co to je. Co to? Ty ses úplně posral! Tak jo, chlapci a děvčata, doufám, že jste se pobavili. Pokud jste se pobavili, dejte palca do mého zadku, takhle ho tam zastrčte. Trošičku, vole, zakvedlejte, ať to cítím, vole, na tomhle videu. Dejte prostě jednoduše palec nahoru. Dále také můžete podpořit tlačítkem díky, kde zandáte nějakou finanční částku přímo po tohle video a podpoříte. No a na úplný závěr tady mám samozřejmě pozdrav a poděkování pro členy druhé a třetí úrovně. Jmenovitě je to pan Kopí, Nečum zmrde, Arm John, Milance92, Polibmi nalštěnej zadek a třetí úroveň tady má ostřílený rider Michal Šmatera a nově pan mistr Snus nebo Snas, nevím, tak nějak. Takže díky, pánové a dámy. Já se loučím, čusandýňo, hnusandýňo, vidíme se zase za týden, nebo možná dříve u nějakého videjka, popřípadě na streamu twitch.tv/ptngms. Čus, hnus, ahoj, zdar, čau, mňau, jau.